Především centrum Prahy bude o letošních prázdninách připomínat velké staveniště. Dopravní podnik hlavního města využije volnějšího provozu k rekonstrukcím tramvajových tratí. Probíhají výluky na Masarykově nábřeží, přesně je to mezi ulicí Myslíkovou až do ulice Divadelní. Dále jde o rekonstrukci Smetanova nábřeží, tam je to přesně od ulice Národní po ulici Karoliny Světlé. A třetí rekonstrukce je v ulici Křižovnické, tam je to v úseku od kostela svatého Františka z Assisi až po ulici Kaprova. Ze svých pravidelných tratí jsou proto odkloněny dvě linky. 17 jezdí přes náměstí Republiky a Lazarskou a 18 jede z Malostranské na Újezd a dál na Národní třídu. Rekonstrukce se netýká jen samotných kolejišť, ale také okolí. Probíhá rekonstrukce nástupišť, to znamená, že nově budou všechny nástupiště zrekonstruovány bezbariérově. Bezbariérově budou přístupové rampy a budou tam i pro občany nevidomé a slabozraké znaky, nebo vodící linie, které jim usnadní přístup k těm tramvajím. Kvůli pracem musí s obtížemi počítat nejen cestující MHD, ale také řidiči. Provoz je v některých místech zachován pouze v jednom jízdním pruhu. Třeba Křižovnická bude do konce srpna uzavřena úplně. Kvůli opravě kanalizace bude omezen i provoz na Dvořákově nábřeží a na náměstí Kyriových. Abyste se vyhnuli potížím, je dobré používat informační systém radnice Prahy 1 ASPI. Díky němu budete na mobil nebo do e-mailové schránky dostávat upozornění na všechna omezení a výluky.